nejlepší ježci jsou na podzim, kdy už se jako zazimovávají a kdy jsou jako tlustý nebo takový jako veliký, tak se chytnou, teď se rozhaví v ohni, udělá se oheň, tam se rozhaví železo a kterým po zabití toho ježka normálně se všechno vypálí se to, všechno, co je na něm, se vypálí. A ty bodliny, ty jsou strašně tvrdí a odolní proti noži, proti všemu. A to se tak musí dlouho vypalovat, až úplně je to hladký jak papír. A dá to strašnou práci a oni jakoby nafouknou. Oni jsou jako balón, asi s tím horkem. Potom se rozšíznou, když je to všechno hotové, vyvrhnou. Vymáčí se to dlouho a potom se to načesnekuje, nakmínuje a dá se to do trouby a má to takový sádlo, takový jemný sádlo, jako slepice. A k tomu bramborový knedlík je to úžasný. Je to taková pochoutka, že to si nedovede nikdo představit.